čápy, vzpomínám si hely, zobákem kapou, asi jsou nesmrtelný. To byla skvělá Veronika Špíglová, na kterou se můžete těšit i v druhé půlce. Já bych tě, Kýtičko, poprosil, jestli by si buď mluvila nebo pracovala teďka. Protože potřebujeme připravit další, tentokrát filmařskou mini talk show. Byla, já už mluvím a pracuji. Ano, takže ty mluvíš a já budu pracovat. Pracovitá. Tak, takže Vašek pracuje, já mám mluvit. Jo! Ano, já mám mluvit, protože teď, co přijde, to jste ještě nevíme. Já bych přivítala dva gentlemany, kteří by se k nám elegantně sesunuli k našemu improvizovanému malému stolečku, kde před chviličkou seděla paní Jirka. Tady si můžeš říct druhou. Díky. A já je nejprve poprosím, aby se představili, protože oni to budou umět úplně nejlíp, já už je znám. A hlavně, oni nám přišli něco představit a o něčem nám povědět. Napovím, budou to krátké filmy. Takže poprosím. Takže dobrý večer, já bych vás chtěl tady přivítat jménem naší neprofesionální filmařské skupiny, která má název SKH Pictures. Entertainment. Předám tady slovo kolegovi, který řekl něco o jejím vzniku. Tak já vás vítám za sebe, mé jméno je David Konýř, jsem režisér a producent. Po mé pravici sedí kolega Ondřej Štětka, můj skvělý spolupracovník, kameraman a scenárista. Spolu jsme založili vlastně tuto skupinu v lednu 2009, kde nám vlastně došlo, že pouhé sledování filmu nás se naplňuje a chtěl bychom nějak přiložit ruku v hubu, jak se říká, takže my jsme rozhodli, že natočíme takhle první video, což bylo zatím opravdu jenom video, nemělo to s filmem nic moc společného, ale tak nějak vlastně tím to začalo a zaujalo nás to a dále jsme v tom pokračovali. Vy máte oba dva každý několik funkcí, já jsem to úplně nestihla všechno postřehnout.